Už bol pred porotou a isto si ho budete pamätať. Repoval totiž tak zle, že to Martina Dejdara zodvihlo zo stoličky a išiel ho to naučiť. Tancuješ nebo co děláš? Taky. Já mám všechno. Ještě ne... Co tady dělám? Jdu předvádět čou. Se máte psi každej. Takže bříček, jo? Od nejchytřejšího. Border collie. Pudl. Třetí německý ovčář. Cítíš potřebu se předvíct? No, jasný. No a to máš celou dobu. To já mám celý život hlavně už. 72 bulldog. Ano. Basenji. Předposlední místo a podle tady žebříčku nejblbější pes je afgánský chrt. No. Nazdar. Ahoj, Pavle, Jakub, čau, Češi. Čau, Pičo. Ahoj, ahoj. Co výjimečného přinášíš, Pavle, do téhle soutěže? Všechno. Jo, vedle. Tady ještě zdal mikrofon vedle. To tady ještě nikdo ne, to nám ještě nikdo neřekl, že všechno. Zatím aspoň cítíme, že přinášíš dynamiku a rychlost, tak tady budeme něj zdržovat a můžeš rovnou jít na podium, jak se páči. Jo, dík moc. Běž na to, je to tvoje. Takzvaný turbo proces. Čau, Hustý, čau, Brno. Čau. Pavle, do mikrofonu, do mikrofonu. Je, no Leoši, proto mám zrovna jednu písničku. Já si tě pamätám. Že jo, no. Já mám taky pro vás něco. Repoval jsem s Dejdarem, kudrnatým nezmarem. Skákal pes, přes oves, stejně jsem dál neproles. Já vám dám mě křížkovat, že budete litovat. Zkus to ještě raz. A tak dál, a tak dál. Tak nám ještě něco řekni. Tak jo, takže... Jsem vegetarián, čtu si rychlý šípy. No jaký fuj, vole. Debil. Víš, koho mi připomínáš? Vypadáš trošku jako afgánský chrt. Tak Mišo, pust tu parádu. To je Sádra Star! Sádra Star! A na městí míru stala se mi nehoda. Po eskalátoru tak trochu ujela mi noha. Možná, že jsem naštval nejvyššího pána Boha, ale je to vtipná příhoda. Na pár dnů si ještě pobude ta Sádra Star. Kopec randy ještě půjde, takže Sádra Star. Do deště a pak z ní nic nezbude ta Sádra Star. Bude Sádra Star. Moje Sádra je běloučka. Bolí to, no bolí to. Moje Sádra je běloučka. Jestli myslíš, že to hraju, tak si poupej, jej, jej, jej. To je Sádra Style. Yeah. Sádra Style. To je Sádra Style. To je Sádra Style. To je Tak jo, něco jinýho. Leoš je nejlepší, Leoš je nejsladší, Leoš ne nejmladší a mám ho nejradši. Leoš. A vidí rodiče, kde seš? Vidí rodiče, kde jsem. Já si myslím, že by tě měli doprovázet. Proč? Nejsi v pořádku, viď? Oho, dík. Ne, já nechci, aby se tě někdo smál, ale... Ale já jo. Ty chceš, aby se ti lidi smáli? No, ale jako v tom dobrém smyslu, víš, za to, tak nevypadá. To není vtipný, protože ty nejsi v pořádku. Já mám pocit, že to budeš mít v životě asi hodně těžký. Ne, já jsem vyučený cukrář. Prosím tě, Pavle, ty jsi vyučený cukrář. No jasný. Za tohle vystoupení bych ti dal rakvičku a věneček. Jsi zapil. Existují dva druhy lidí. Ľudia, ktorí majú talent a chcú niečo dokázať. Lidi, ktorí nemajú talent. A drž hubu.
A ľudia, ktorí chcú byť iba v telke. A pre takýchto úchylných exhibicionistov je niekedy naša show a ty patríš medzi nich, pretože nič nevieš. Tohle uvidí máma, to mi zobie. Co? To je... Broučku, víš co? On je chorý. Pavle. Je nemocný. Pavle. Zlatej Pátrovič, jo. Pracujeme. Nie. Ne. Ano. Jo, ne. Jo, teda, čau. Ne. Měj se hezky, pane. Taky, čau, čau. Ten kluk je nemocný, evidentně. Není. Je nemocný. Ten má úplně v hlavě průvan. On má úplně to v pořádku, on sem přišel, aby se dostal do délky. Říká dobře, puberťák. Člověče, to loupej není. Puberťák, ne. To na ně loupej puberťák. Není nemocný, není nemocný. Prvoplánová provokace. Není nemocný, Pátrovič je nemocný. Tenhle ten není nemocný.